krásný měsíc, protože on začíná tu svoji krásu. Ještě jsem vám chtěla připomenout knihy Horoskopy na rok 2025. Jestli ještě doma nemáte, mám tam výhodné balíčky. Napsala jsem 34 knih, tak na www.astrobohačová.cz si můžete objednat knihy, které chcete, a jsou tam také výrobky z minerálu. Teď to dám na bok a jdeme k tomu, proč jsme tady všichni, a to je prognóza na ten prosinec. Tak. My se podíváme na prosinec jako takový tím, že nejdříve si řekneme a připomenu vám, že jsme si minulý týden dělali přednášku o Marsu, který je ve znamení lva, od 4.11. do 6.1. a že jsem vám tu přednášku tady dala pod toto vysílání na Facebooku, abyste si připomněli, co jsme tam říkali, co jsme vysílali. A jenom jsem chtěla omluvit, že jsem se v tom videu spletla v tom, že jsem řekla, že Mars se přesune do Panny už v únoru, tak to není pravda. On se v únoru přesune do Raka, pak se vrátí do Lva a pak se teprve přesune do Panny, protože je to důležité, se dozvíme za chviličku, až budeme hovořit o karmických uzlech. Já když spoustu těch věcí říkám z paměti a nepodívám se, no tak někdy tam může být úlet a ten se stal. Takže Mars bude do 6.1. a potom se přesune do Raka, potom se vrátí do Lva a až v 6. měsíci se přesune do Panny. A my jsme říkali, že Mars ve Lvu, to je téma kolem ega, osobností, kolem vůdců. Ale ono to je taky téma, které se týká vás jako osobností, protože po celou dobu, kdy je Mars ve Lvu, tak vy jste v takovém psychickém rozpoložení, ve kterém toužíte se jakože více prosadit, někým být. Někteří si kladou otázky, proč jsem nedosáhla toho více, proč se mi nepodařilo prostě být úspěšnější, proč jsem něco nedokázala a co bych mohla udělat pro to, abych toho dokázala více. A to se nelekejte toho, nenadávejte si, i když teda já zrovna ode mě to zní, protože já dneska jsem jela v autě a nadávala jsem si celou dobu. Celou dobu jsem si nadávala, než jsem si vlastně uvědomila, že dělám úplně přesně opačně to, co kážu, protože to je přesně o tom, my máme teďka takové ty ambice a velká spousta z nás si myslí, že jsme vlastně skoro nic nedokázali. A ten Mars ve Lvu, to je prostě naše ego, které teďka s námi cvičí. A ono necvičí jenom s námi jako s osobou. Ono cvičí také s šéfy, které máte ve svých firmách, tak oni jsou teďka jako důležitější a někteří až nemožní. Ale to samé se děje v politice, jo. To ego teď cvičí i s těmi politiky. To znamená, že vlastně oni potřebují jako to svoje ego teďka jako zalévat. Čili teď se nedivte vůbec, vůbec ničemu. Mars ve Lvu je také o tom, že jsem hovořila, že se bude hodně řešit změn v královských rodinách nebo v rodinách vůdců, v rodinách těch, kteří něco vedou a cítí se jako králové nebo císaři. Moc o tom nevíme, ale třeba u královské rodiny, kterou my velmi intenzivně jako sledujeme, tak se také už začíná řešit jako rozpočet, protože korunovace Karla III. Stála 2 miliardy korun, to se začíná pomaličku, ale jistě kritizovat. To je ten Mars ve Lvu, který se bude dívat do zákulisí těch královských rodin, do zákulisí rodin vůdců, do zákulisí všech těch, kteří se na ty krále jakože pasovali. A tam se vlastně jako zdůvodňuje. A my víme, vidíme to i u nás v televizi každý den, že když se udělá nějaká blbost nebo řekne nějaká blbost, tak potom 10 lidí to začne obhajovat a vysvětlovat. No a přesně to se děje i s tou korunovací, kdy se jako začalo tvrdit, že to bylo hodně osekané, že to byla nejlevnější korunovace v historii. Já jsem si na to konto vzpomněla jednu dobu, pamatujete si, tady byla, možná, že to ještě existuje, já nevím, byla snaha zavést monarchii v Česku. Bylo to nějak jako po revoluci, během toho, já už si vůbec ani nepamatuju, co to bylo za roky, ale tam se taky byla nějaká politická strana, která združovala lidi, kteří měli ve svém programu, že by tady u nás mohla být
monarchie. No nic, jdeme dál, protože my jsme tady teďka u toho, co se děje teď, a my si musíme připomenout, že teď je takové jako období, ve kterém budeme řešit spoustu věcí, ale na co bych vás chtěla upozornit, a to se taky za chviličku dozvíte proč, a to je to, že my máme jižní úzel ve Vahách a severní máme v Beranu do konce ledna 25 a od konce ledna 25 se přesune jižní úzel do Panny a severní do Ryb. A co to znamená? Ten jižní úzel ve Vahách, když jsme si tehdy dělali kdysi dávno, nevím, před 2 lety nebo kdy o tom přednášku, tak my jsme si vyprávěli, že váhy to jsou společenské systémy a společenské vztahy, a že se, protože vždycky ten jižní úzel jde do nějaké minulosti. Ve vašem osobním horoskopu je jižní úzel informace o tom, co jste si tady přinesli, nebo co si přinesla za vzpomínky vaše duše, která se vtělila do vašeho těla, vybrala si dobu a rodovou linii. Ale z hlediska toho, co jako všichni prožíváme, tak je to jako změna společenských systémů. A vlastně tím, jak se přesune ten jižní úzel do Panny v tom příštím roce, proto já jsem řekla, že se Mars přesune do Panny už v únoru a tak, ne, on se tam přesune v 6. měsíci, ale ten rok 2025 bude velmi silný na události v oblasti zdravotnictví. Příští rok bude také velmi aktivní energie štíra a tam jsme si to říkali, jenom si uděláme takové asociace, pořád si to opakujeme, projde změna v oblasti bankovnictví, všechno, co se týká nějakých útrat, bank, účetnictví, nová pravidla, nový způsob placení, začne velmi intenzivně se komunikovat o digitální peněžence, Evropské bance, bude velká spousta těchto témat, bude to hodně jakože divoké téma na toto, a já jsem se třeba zamýšlela nad tím, oni teďka jako hodně radí lidem, aby někde spořili, dávali na nějaké účty. Já jsem přemýšlela, jsem si říkala, to je jako zvláštní, protože já jsem v období, kdy já jsem měla 3 smlouvy, na které jsem se snažila si spořit, a všechny 3 smlouvy mi změnily za pochodu a osekaly mi je takovým způsobem, že je to pro mě vlastně teďka jako, neříkám, že nevýhodné, ale jako nesplňuje to vůbec účel toho, co jsem od toho očekávala, a to je za pochodu. To znamená, změnily mi věci, které byly dohodnuty, já jsem je podepsala, a vlastně ty věci jako přestaly z ničeho nic platit, protože to někdo rozhodl. Tak jsem si říkala, jak vlastně ti lidé, kteří si budou někam spořit, mají vlastně důvěřovat, že ty jejich úspory nepůjdou úplně někam jinam, než mají jít, nebo že se zase nezmění podmínky tak, jak si třeba mě změnili za velmi krátkou dobu, a nejenom mě, ale velké spoustě lidí. V příštím roce 2025 zase si jenom rychle řekneme, protože na to si děláme přednášky, budeme dělat přednášky, budeme to sledovat, budou se skloňovat hranice, navýšení hranic, ostraha hranic, zpřísňování migrační politiky intenzivně. Migrace bude velkým tématem, které se bude probírat od zhora dolů. Bude se také řešit, protože to bude o štíru, to znamená, že to bude o Marsu, o štíru. Armáda, vojáci, velení, vojenská služba, jiní lidé ve velení. Řešit se budou vlastně konflikty. Doufám, že se podaří, to jsme říkali už před několika měsíci, že ten příští rok bude šance, aby se podařilo ukončit jeden nepříjemný ozbrojený konflikt, který nemáme nikdo rádi. Takže bude to velmi silné období, a proč o tom hovořím teď, je z toho důvodu, že se vlastně ty události, jak v tom bankovnictví, tak v těch složkách ochranných, policejních a vojenských už teďka jako dějí, ale oni, to je jenom začátek, jo? To je jenom semínko. Ty záležitosti se vždycky jako nejdříve dějí v takové formě jako kapka. K té kapce se přidá další kapka a příští rok, až se všechny ty transformační věci dostanou do toho štíra, tak z toho bude velké téma, které určitě nikdo z nás nepřehlédne. My jsme ale u prosince a na ten se můžeme těšit, doufám, že nám ho nikdo neskazí, můžeme se radovat.
A začneme hned, já mám tady zase vytištěnou mandálku, no a konec konců mám tu mandalu i před sebou, protože, jak už jsem říkala, já mám ráda, když to vidím barevně. Takže, počkejte, asi tady zase otevřu astrologie. Astrologie a dám si tady hledej revoluci, revoluci nechci. Dám si tady, hledám 1.12., protože 1.12. je den, který je velmi podstatný a důležitý. A je to den, ve kterém se budou dít dvě velké věci. Novoluní ve Střelci, 1.12., velmi zásadní novoluní, ale o tom novoluní budeme mít přednášku zítra. Zítra je úterý. V 19 hodin my máme s těmi, kdo se mnou dělají program sebecoaching, velký magický rituál. A ve 20 hodin potom mám vysílání online pro veřejnost, kde budu hovořit o novoluní ve Střelci a podrobně o aspektech, které na nás v tom novoluní působí. To znamená, že dneska se o tom úplně tak nebudu rozšiřovat. Nicméně je to období, které je pod nadvládou Jupitera a o tom se rozšiřovat budu. V to úterý zítra nebude otevřená magická místnost, kterou jsem založila minulý týden. Tu magickou místnost sebecoaching otvírám každých 14 dní, to znamená jeden týden rituál, druhý týden téma magická místnost sebecoaching a budeme probírat, protože to už budeme se připravovat na jiné astrologické období, budeme pracovat s bohyní, která má na starosti vzdělávání a budeme si dělat, ukážu vám takový zajímavý rituál, který si můžete udělat a kdo bude chtít, můžete se tam na něco zeptat, protože budeme v té místnosti v přímém spojení. Takže jdeme na to. Takže je to toho 1.12. bude novoluní ve znamení Střelce, velmi silné a zásadní novoluní. My se na něho dlouhodobě už připravujeme. Je to období, ve kterém se řeší ve zvýšené míře všechno, co se týká dopravy. Zajímavé je, že se třeba teďka ukončila jedna důležitá stavba tady v Praze, co se týče jako cest. Hodně se toho určitě děje v oblasti vlaků, dráh. Hodně se tam rozhodně řeší téma, které se týká vlastně cest jako takových. Velká spousta lidí řeší i téma, kam pojedou na dovolenou. Je to prostě hodně o cestování, cestovatelských aktivitách. Velká spousta lidí řeší nějakým způsobem auto, přezutí, gumy, parkování. Prostě to novoluní ve Střelci a celé to období, které už probíhá nyní, v tom 11. měsíci od druhé poloviny, je prostě téma, ve kterém se řeší doprava jako taková. Na novoluní ve Střelci, a o tom si povíme zítra hodně intenzivně, protože v době, kdy bude exaktní novoluní ve Střelci, tak bude aktivní bod štěstí a o tom si budeme povídat zítra, to tady nebudu teďka jako plést. Co ale bude ještě toho 1.12., to je 1.12. je první adventní neděle, která začíná advent, který končí 24. prosince a jakmile 24. prosince zapadne slunce, končí advent a Štědrý den 24.12. připadá letos na úterý. Takže ten první den, ten první advent bude přímo na novoluní ve Střelci, ale bude to určitě i o tom, že už se začnete připravovat s adventními věnci. Budeme si o tom také povídat. Já si letos udělám ten advent pod vlivem růžové barvy. Já vím, že to mám jinak, ale já si to udělám podle sebe. Udělám si to pod vlivem růžových svící. Já to prostě teďka cítím růžově a chci se obklopit růžovou barvou, co se týká svíček. Tak já budu mít všechny 4 svíčky růžové a budu pracovat s láskou. A to nemyslím, že s láskou k nějakému chlapovi, ale s láskou jako s láskou. Jako s láskou v té hlubší formě, v tom hlubším slova smyslu.
My to máme potom 1. prosince první adventní neděle, 8. prosince druhá, 15. prosince třetí, 22. prosince čtvrtá, 24. prosince štědrý den a jakmile zapadne o půlnoci, ne, ale jakmile zapadne slunce, konec adventu. Takže Mars Velvu je téma, o kterém tady jsem už říkala na začátku. Černá luna nám dělá aspekt na blížence, na Jupitera. Dívejte, to je tak, že my se tady tím, jakou tou černou lunou, nebudeme teďka zabývat, ale za chviličku o ní trošičku pohovořím v souvislosti se štědrým dnem. Tak a teďka jdeme na 5.12. a to jsem si nevytiskla, tak to si jenom tady, protože jsem si tady poznamenala ten datum, vteřinku, určitě z nějakého důvodu. 5.12. Tak, už jsem si tady dala astrologickou mandalku. A proč jsem si tady... Aha, já jsem si to tady dala z toho důvodu, že to je takové jako velmi důležité období, kdybychom si měli uvědomit sílu, která se děje, ona není jenom v ten jeden den, ale měsíc dělá konjunkci s Venuší, s Plutem a je tam i bod štěstí. On bude teďka jakože velmi aktivní. Čekejte, 5.12. tady, ano, je to tak. Tam je prostě, já jsem toho 5.12. vybrala i přesto, že jako ta Venuše s tím Plutem není jenom v ten jeden den, ale právě v ten jeden den se přifaří k těmto planetám také bod štěstí a Luna. Je to celosvětově, protože tam je Pluto, tak celosvětově se budou dít velmi zásadní věci. Ten Pluto je, myslím, ve Vodnáři. Ano, Pluto je ve Vodnáři, on tak courá mezi Kozorohem a Vodnářem. Celosvětově se budou dít věci, které by měly uvolňovat nějaké napětí, nebo měly by dělat kroky k uvolňování nějakého napětí. Já vím, že to zatím k tomu jakože nesměřuje. Ale je to ty vodnářské energie, ve kterých se to Pluto a také ta Luna nachází, tak to napětí může se týkat i vašich osobních životů. Prostě si zapište někde ten termín 5.12. a jenom si opravdu dejte bacha, co ten den v těch vašich životech se bude odehrávat, hlavně v té emocionální oblasti, protože tam je totiž ten bod štěstí. A jak se za chviličku dozvíte, jak se budete i v prosinci dozvídat při těch mých přednáškách, které se týkají sebekoučinku, tak bod štěstí nám udělá více takových zásadních aspektů. On je to jenom bod, není to žádné těleso, není to planeta, je to rychlý bod, který jako velká spousta lidí nebere moc vážně. Já ano, protože mně se líbí ten bod, mně se líbí, že má název ten bod štěstí a hlavně, jestli on udělá tak významnou konstelaci jako toho 5.12., tak je to jako pecka, že byste měli nějak jako popadnout štěstí do svých jakože rukou. Tak kdo sledujete mou přípravu na magický vánoční rituál, kdy každý den dávám videa, kdy si vlastně zapisujeme, začali jsme, když byly Vánoce za 30 dní, tak si zapisujeme různé pojmy, píšeme si to na papírky, uděláme si potom takový, nebo uděláme si magický košík, který na štědrý den, můžete u štědrovečerní večeře, tak jak děláte svoje zvyky, tak popadněte rodinu a řekněte každému, ať si vytáhne jeden ten lísteček, protože si vlastně vytáhne téma, na kterém v tom roce 2025 má pracovat a s tím štěstím, to jsme začali jako s prvním bodem. Kdo neví, tak se podívejte na můj Facebook a kdybyste to nechtěli hledat na mém Facebooku, tak ono to každý den vychází jako další a další video, ale vždycky je tam odkaz, kde najdete potom všechna ta videa, všechna ta přání a všechny ty papírky, které si máte vypsat, tak je najdete pokupy a nic nemusíte vyhledávat. Jo, takže tady bych chtěla říct, že na toho 5.12. se prostě podívejte. Nezapomeňte, že ta Venuše v Kozorohu je Venuše, která má na starosti nějaký postup, kariérní vzestup a vaši sílu. A proč to říkám teď? Protože my budeme v prosinci, poněvadž v prosinci jsou dvě novoluní.
Jedno je 1.12. teď ve Střelci a druhé je 30.12. je v Kozorohu. A právě ta Venuše ve Střelci, ona vám otevře toho 5.12. nějaké téma, které se bude týkat toho novoluní v Kozorohu. Jestli je to na vás moc složité, tak to nekomplikujme. Kdo se mnou děláte sebecoaching, tak to nepřehlednete, protože já s tím budu velmi intenzivně pracovat. A vy ostatní si hlavně pamatujte, že prostě 5.12. si pohlídejte svět. Svůj vlastní svět. Tak, potom tady mám vytištěno 8.12. a to je zajímavé, že tady jsem si vlastně zatrhla, že 8.12. se nám udělá aspekt, který je Saturn konjunkce Luna. No, astrolog se už klidne a řekne, co to tam Martina kecá, aspekt Saturn konjunkce Luna je přece každý měsíc, protože Luna je rychlé těleso, které je v jednom znamení 2, 2,5 dne a za 30 dní oběhne celý zvěrokruh. Jenomže proč o tom hovořím? Já o tom hovořím, asi vám to budu teďka jako pokaždé připomínat, protože Saturn v rybách vrcholí. Vy víte, já jsem o tom dělala hodně přednášek a nebudu se k tomu úplně zase tak vracet, protože tady jsme vlastně jako o prosince. Ale já jsem ještě zapomněla na jednu věc, než dojdu k tomu osmému. Já jsem ještě zapomněla, že toho 5.12. je ten aspekt, a 6.12. se zamyslíte na Merkur v konjunkci se Sluncem a hlavně 6.12. je Mikuláš. Nezapomeňte na své děti, to jsem tady jako prostě musela říct, protože 6. prosince se slaví Mikuláš, protože to zřejmě souvisí se dnem, kdy jako svatý Mikuláš umřel a za ten den se považuje většinou 6. prosince 345. A tradice té mikulášské nadílky sahá hluboko, hluboko, hluboko do minulosti a je spojena s legendou o svatém Mikulášovi, který byl znám svou štědrostí. Neustále nám tady cpou amerického dědu mráze, ale já jsem nadšená, že si vlastně ta česká veřejnost prostě toho Mikuláše úplně nenechala vzít, že ten náš český Mikuláš tady ještě jakože zůstal. Já neříkám, že se tady jako nemá ten děda mráz, nebo jak on se jmenuje, jako být, ale to jsou takové věci, které nám tady cpou, ale u nás je to opravdu o tom Mikuláši. A je to i fakt, že se dodržují takové ty termíny Mikuláš, čert a anděl, protože ono je to velmi symbolické. Tak jako jsou symbolické pohádky a pohádkové bytosti, kdy Mikuláš, teda čert a anděl je dobro, čert je symbolem strachu a zla, čert je ta tmavá stránka a není to jenom o čertu a andělovi, ale je to také o tom, že každá pozitivní stránka má svou negativní a každá negativní se může obrátit do té pozitivní. Ten symbol té černé a bílé, toho nebe a pekla, je velmi výrazný. A Mikuláš, který se slaví, tak on je znám také jako patron dětí, je to patron námořníků, obchodníků, lékárníků a právníků. No a já jdu teďka konečně na toho 8.12., o kterém jsem chtěla hovořit, protože to je totiž aspekt, kdy ten Saturn udělá tu konjunkci s tou Lunou, tak já už jsem říkala, že ten Saturn dělá konjunkci s Lunou vlastně každý měsíc, ale proč já o tom tak intenzivně hovořím a proč vám říkám, že fakt toho 8.12., to budou vůbec takové dny, 5., 6., 7., 8., 12., fakt sledujte, svůj život, co se v něm děje a své myšlenky a vlastně emoční hlavně průběhy. A teď, když se vlastně dívám, tak my si musíme uvědomit jednu věc, že Saturn je v rybách, že je tam od roku 2023, že je v roce 2024 ve své pozici kulminuje, že v roce 2025 bude dodělávat ty záležitosti, na kterých pracoval, že se v roce 2025 od května do září už Saturn na chviličku přesune do znamení Berana
a že v roce 2025 tím pádem začíná, pomaličku, ale jistě nastupuje nová 30letá éra, stará 30letá éra končí a od roku 2026 začínáme úplně novým stylem, novým způsobem a ty staré věci, přežité věci, nebo ty, co nefungují, nebo ty, co nemají být, o tom rozhodne vesmír, prostě budou smeteny stejně jako lidé. Ale když se vlastně teďka obrátím na ty naše osobní životy, tak já se budu teďka chviličku dívat do té astrologické mandalky. Takže v tomto období by ryby měly udělat zásadní krok, kterým by si mohly buď mentálně, anebo akčně udělat nějakou změnu, co se týká jejich osobnosti. Udělat něco jinak, co se týká jejich osobnosti a jejich plánu. Berani by si v tom období měli uvědomit takovou oblast, ve které se necítí komfortně, kterou nemají rádi a která je jako nechci říct děsí, ale která vystupuje jako nějaké pochybnosti, protože berani jsou vůbec teď v takovém období demoličním uvnitř sebe, tak kolem toho období by si měli dávat na to pozor. Býci by se rozhodně měli v tomto období ozvat nějakému kámošovi nebo jít někde do společnosti. Je to tam o tom, že mohou zažít něco příjemného, co se týče přátelských vztahů. Blíženci si rozhodně v těchto dnech uvědomí něco, co se bude týkat jejich kariéry a práce. Raci by se v těchto dnech měli buď nějak vzdělávat, přihlásit na nějaký kurz, anebo naplánovat si nějakou cestu, rozhodně meditovat, protože jako se jim zjeví nějaké tajemství zevnitř. Lvi by si měli ujasnit, jak chtějí zbohatnout, jaký mají vztah k penězům a co by chtěli majetkově posílit a podívat se, jestli nemají nějaké nevyřízené věci v bankách a nebo něco nezaplaceného. Pany, ty by si měli jasně v tomto období říct, že tak a teď já měním podmínky vážení a bude to tak, jak chci já a ne tak, jak mě pořád do něčeho tlačíte. Váhy, ty se podívají na sebe do zrcadla a zjistí, že potřebují ještě více zhubnout, že potřebují nové hadry a dařit se bude váhám, které pracují ve službách, tak by mohli něco udělat pro své klienty nebo pro lidi, se kterými spolupracují. Třeba naplánovat nějaký večírek nebo něco takového. Štíři, ti si udělají jasno v oblasti lásky, protože to je přesně jejich téma, dilema, vztahy, láska, partneři, děti, takový ten kolotoč. Střelci, ti si mají ujasnit některé záležitosti, které se týkají rodinných vztahů a vlastně jako domova, rodinných příslušníků a kde budete o těch důležitých dnech vlastně jakože fungovat, jestli doma, nebo někde jinde, to všechno budete probírat. Pozoruhové dostanou důležitou zprávu a hlavně by si měli jako vyřídit, co vyřídit potřebují a měli by říct svému okolí něco, co je jakože tíží nebo co je jakože štve, ale prostě nás pozoruhové jemně, víte, jaci vy jste. Vodnáři, tak ti budou hodně přemýšlet o práci, o vydělávání peněz, protože vodnáře musí práce bavit a buď se právě v tom prosinci něco kolem těch pracovních aktivit jako odehraje emočně, anebo vodnáři budou hodně jako řešit, jak vydělat více peněz. No a ryby, to už jsem říkala, protože Saturn v rybách, který je tam 23-24, bude tam čas roku 25 a ještě dva měsíce roku 26, tak rybám mění životy. Oni o 180 stupňů prostě změnili své životy, než to bylo v roce 2022. Takže to bude jako toho takto a potom jsem si tady vytiskla další důležité aspekty nebo další důležitý den a to je 15.12. O 15.12. budem hodně debatovat, hodně diskutovat, proč. Zase bude to úplně v blížencích, zase budeme dělat sebecoaching a i pro veřejnost, která se mnou sebecoaching nedělá, tak takové ty ochutnávky, na čem my pracujeme, samozřejmě ne do detailů, ne ten magický rituál, ne to, tu konfrontaci s naší vnitřní moudrostí a vnitřním zdrojem, ale taková ta témata, aspekty, protože já nahrávám k těmto aspektům vždycky reels, takže se na ty reels můžete podívat, protože to je velmi poučné a zkuste si všímat
těch planet, zkuste na ně reagovat, zkuste ty energie umět uchopit, abyste je uměli využívat. No a právě ten úplněk v blíženci, to bude velmi silný úplněk. Bude to úplněk silný, protože Luna nám udělá konjunkci s Jupiterem a Jupiter je v blížencích. A my víme, že Jupiter je v blížencích, myslím, od května, bude tam do června 25. A Jupiter v blížencích má na starosti téma školství, vzdělávání. Říkali jsme, než tam vstoupil, že budou otřesy v televizi, v rádiích, výměna lidí, výměna reportérů, jiné formy jakože vysílání. To se všechno i v tom prosinci nějakým způsobem bude odehrávat. Bude se to týkat zase jako dopravy, vzdělávání, prostě všechno, co jsme si o tom Jupiteru v blížencích říkali. Bude to hodně o knihách, o sdělovacích prostředcích, o internetu. To jsme si říkali, že také po dobu toho Jupitera v blížencích, všechno, co se týká online a internetu, prochází silnou intenzivní změnou. To já jsem ještě vůbec tehdy, když jsem to říkala, protože já jsem taková jako pomalejší ve svém vývoji, co se týče umělé inteligence, tak to jsem ještě vůbec nevěděla. Až do teďka, než jsem byla na tom školení a čuměla jsem jako péro z gauče, tak jsem vlastně vůbec si nedovedla představit, ale teďka si to už jako dovedu představit, snažím se do toho pronikat, ale jsem taková jakože zakrněla, že úplně mi to tak nejde, jak bych si přála, hlavně nemůžu se do toho ponořit naplno, protože jsem vytížena pracovně, jako díky Bohu za to, ale nicméně je to tak, že prostě ten úplně k blížencí, budeme o tom hodně hovořit. A ve vašem životě, jako samozřejmě, bude to velmi silné pro blíženecké energie, ale bude to velmi silné pro nás, pro všechny. A jenom tak, kolik máme hodin, můžu, takže jenom tak, že jako blíženci osobní změna, osobní rozvoj, radci změna myšlení, uvažování, nějaké rozhodnutí, nějaká zpráva, která vás nepotěší. Lvi kolem toho úplňku potkají nějakého kámoše nebo si jich někdo všimne. Pany kolem toho úplňku, protože pane Merkur, tak prostě půjdou a řeknou v práci a v tom procesu, ve kterém se nacházejí, jak si to představují dál. Váhy, ty budou hodně pracovat s takovou tou vnitřní moudrostí, budou velmi napojené, budou i toužit jako dostat se do nějakého tepla nebo do nějakého zahraničí nebo na nějakou cestu. Můžou se dívat i na nějaké historické věci, cestopisy. Štíři ti půjdou a budou řešit ekonomiku, finance, tak štíři vůbec, to jako štíři, vy si to teďka ještě užívejte ten prosinec, ten příští rok jdete do hluboké transformace, ale fakt hluboké transformace a budete řešit, to už budete řešit, ale v prosinci, sexualitu a sexuální partnery. Střelci ti budou také řešit partnerství, ale pracovní, anebo jestli mají partnera, se kterým spolupracují, tak i toto bude to velmi jakože intenzivní, budou chtít něco jako změnit v tom, v čem fungují. Kozorohové by měli být opatrnější na svůj zdravotní stav. Vodnáři ti se budou chtít bavit, užívat si, láska, a v partnerských vztazích by bylo dobré si prodiskutovat spoustu věcí. A rybičky vy si udělejte, a to teď asi budeme dělat všichni, ale vy vůbec si udělejte jasno kolem svého bydlení, domova, rodiny a právě kolem toho úplňku v blížencích se dostanete do nějaké, já nechci říct konfliktní situace, ale vyřešte si vztahy se ženami ve své rodové linii. Berani, vy se soustředíte v prosinci, komunikujte, mluvte, upozorujte na sebe, vysílejte, kecejte, řešte, buďte všude, i když nemáte zrovna nějaké super období, ve kterém byste jasali, jste nespokojeni vnitřně, chcete jako něco jiného, ale vydržte, už se to blíží. Saturn vstoupí do Berana a potom to už jako ten příští rok od května do září už bude první ochutnávka 26, 27, 28, se vám totálně změní život a bude ta změna postavena na vizualizacích, které si děláte teďka, nyní. No a koho jsem ještě říkala, býci, že? Býci kolem úplňku v blížencích, nějaké téma kolem práce, kolem vydělávání peněz,
a zamyslí se nad tím, jaké jsou pro ně důležité hodnoty. No a blíženci, k těm se vracím, to bude úplně v blížencích, zásadní období a vždycky, když je úplně, tak my máme prostě přemýšlet o tom, co v tom životě změnit, co nefunguje, protože úplně ukončuje, úplně je stav, kdy je slunce a luna v opozici, to znamená, že jsou spolu v konfliktním postavení. To je 15.12., takže to my budeme hodně probírat v sebekoučinku, dělat si magický rituál, budeme hovořit intenzivně se svou duší, prostě bude to silné. No a potom přijde 22.12., to bude třetí čtvrť, ale to už ne 21.12., jakože jsem se to nevytiskla, na to mám zapomněla, protože to bude 21.12., zimní slunovrat, začíná zima. Končí podzim, začíná zima, 21.12. v 10 hodin 20 minut začíná zima. První zimní den a slunce vstupuje do znamení Kozoroha. Vždycky, když je zimní slunovrat, končí podzim a začíná zima. A zimní slunovrat, bacha jo, to si jako toho 21.12. nějak nepodceňujte. Asi zřejmě taky o tom budeme kecat, uvidíme, protože já jak toho mám tolik, tak nevím, jestli se zrovna na ten slunovrat odhodlám. Jo, slunovrat. Odhodlám něco jakože řešit nebo takhle, ale jde o nejtemnější a nejkratší nejkratší den a nejtemnější a nejdelší noc, protože potom, když je letní, tak je nejkratší noc a nejdelší den, ale nejdelší noc a to znamená, že naši předkové říkali, že se máme chránit před zlými duchy, takže už budete mít asi e-maily, které vám někdo daruje a můžete rozvěšet také po bytě česnek, abyste se odchránili, a nemusíte ho věšet, můžete ho dát do různých koutů, abyste se uchránili od zlých duchů. Můžete si zapálit svíčku a třeba si udělat nějaký ochranný rituál. Prostě je začíná zima. No ale pak už to bude dobrý, jakmile se bude probíjet jako ještě prosinec a pak už pomaličko, ale jistě se zase začnou krátit noci a přibývat dne. Takže to už potom bude jakože už tak jako, už potom až jako slunce vstoupí do vodnáře, tak už se nám jako bude jakože lépe dýchat. No a teď je prostě, takže 22.12. je potom třetí čtvrť. No to je vlastně třetí čtvrt vždycky před novoluním, které bude 30.12., ale hlavně 24.12. máme štědrý den. A to jsem si tady teda jako opravdu udělala, protože vy byste měli si fakt jakože pracovat na těch svých rodinných vztazích. Udělejte si fakt teďka nějaké zvyklosti. Zkuste se mnou dělat ten vánoční rituál, vánoční magický rituál. Zatím to teďka dávám každý den jako video a zkuste si napsat ty pojmy a zkuste si s tou rodinou potom vytáhnout to, co levou rukou na štědrý den, třeba u štědrovečerní večeře nebo pod stromečkem, to je jedna, z toho magického košíku některý z těch pojmů a pak si sedněte dookola a řekněte si, když si vytáhnete lásku, co pro vás znamená láska, kdo si vytáhne třeba zdraví, máme tam zatím lásku, zdraví, dneska budu pracovat s rodinou, to znamená a bude těch pojmů 30, jo? To znamená, že proč? Protože na ten štědrý den přesně se nám vlastně tady udělá luna konjunkce černá luna ve vahách, jestli to tady nastavím ten den. Já si to nastavím 24.12. Tak. Takže se nám tady udělá luna konjunkce černá luna ve vahách. My víme, že ta černá luna ve vahách je vlastně v roce 2000. Černá luna ve vahách je v roce 2024. Po celou dobu váhy procházejí karmickou proměnou. Říkali jsme, že
vztahy v roce 2024 procházejí, je to lakmusový papírek vztahu, hodně vztahu se ukončí, takové ty kvalitní se podrží, ale říkali jsme si taky, že se pod velkou spoustu lidí v roce 2024 zatřepou židle, že hodně lidí už pomaličko, ale jistě začne měnit své polohy, pozice, přijdou o funkce. To je ale teprve začátek, jo? Protože to je ten proces, kdy prochází vlastně ta proměna toho společenského systému, těch režimů, a vlastně ti lidé ještě pořád si jako tvrdí ty svoje věci, ale ono už je moc dlouho tvrdit nebudou, ještě tak 2 roky, potom se už všechno bude přetočené, přeměřené, velmi silný na takové to nastavení těch změn a velmi silných ukazatelů, jak budou ty změny nastaveny, je potom rok 2025. Ale na ten Štědrý den máme tu černou lunu v konjunkci s těma váhama, tak tam by to chtělo jako prostě, tam by to chtělo jako, aby vás někdo jakože ve vztahu nesklamal nebo neudělal vám někdo bolest. V každém případě lidé, kteří mají nějaké vztahové problémy, kteří jsou sami, tak by si už měli na ten aspekt připravit, že by mohli si třeba udělat, když jsou třeba sami, nějaké rituály, nějaké, to neznamená, že jste sami, takže byste měli jako někde jako brečet do polštářů, ale být sám se sebou, to je vlastně také umění. Normálně si udělejte všechno tak, jak kdyby tam někdo byl, a klidně si s někým jakože povídejte, poslouchejte si meditaci, udělejte si salát, jděte ven, prostě nepodléhejte traumatickým situacím na Štědrý den. Jsou samozřejmě lidé, kteří zažili na Štědrý den nějaké trápení, které už jim Štědrý den navždy jakože zkazilo, ale chtělo by to, protože tam vlastně je to takové, že ta černá luna v konjunkci s tou lunou, jako v těch vahách, tak tam to bude o takovém, jak to chci říkat, útoku na vztahy, ale takové emoční, jako prostě náročně emoční období, co se týká našich emočních prožitků. Náročné, citlivé období, které se bude týkat našich prožitků. Naštěstí to tady dělá. Otevřu si to, se mi to zavřelo. Naštěstí to tady dělá trigon na Venuši, trigon na Jupitera, a udělalo se nám tady velký trigon. A pozor, vidíte, když jsem to připravovala, si ani nevšimla. Udělal se nám tady velký trigon na ten Štědrý den. Ty blaho, no tak to je úplně pecka, jo? Protože luna ve vahách, vzduch, city, láska, dělá trigon na Venuši ve Vodnáři, překvapení, nepředvídatelná situace, veselost, touha, hodně takové jako haha, hehe, ty vodnářské energie, dělá trigon na Jupitera v blížencích, a ten Jupiter v blížencích zpátky na tu lunu. No tak já si myslím, že by to nakonec jakože mohlo být dobré, mohli byste toho velkého, já něco vymyslím pro nás v sebekoučinku, aby jsme si ten velký trigon na ten Štědrý den užili. Tak jo, no a už se budeme chýlit, co se týče toho prosince, ke konci, protože se obrátíme teďka 30.12., takže já si to tady rozseknu. 30.12., to je tady. Druhé novoluní v prosinci, novoluní v Kozorohu, vážení. Tomu se budeme věnovat hodně. Tomu se budeme věnovat maximálně v sebekoučinku. Budeme se tomu věnovat, tam je fakt jako celý prosinec je ve hře Pluto, a bod štěstí. Ale to je přesně ono, že do toho se nám ještě zamíchají karmické uzly. A to my začneme velmi intenzivně řešit, proč. To já teďka tady, tento novoluní v Kozorohu, to je kariéra, vzestup, posun, nové plány, velké možnosti. Je to samozřejmě také zase Kozoroh, že? Policie, armáda, ozbrojené složky, zákon, systém, pořádek a řád, změna v zákonech, změna v pravidlech, jo, to se tam taky všechno bude dít, ale my se tady spíš bavíme o těch svých jakože osobních věcech, nebo o těch našich osobních životech, a to vám řeknu, že tam už začneme, až budeme v sebe coachingu dělat, ale taky ty reelsy, které vysílám pro vás, pro všechny,
Tam už já začnu mlít o těch karmických uzlech, protože novoluní v Kozorohu, Pluto trigon uzel, opozice Mars, osudové změny plánu, ale hlavně uzly se nám v roce 2025, nějak ve druhé polovině ledna, to se jako nespletu, přesunou do úplně jiného znamení. A bude to vlastně pana a ryby, kam se přesunou, takže ty záležitosti, které se týkají té přípravy těch transformací zdravotnictví, se teď budou dva roky, nebo možná tři roky, jako velmi intenzivně dít, protože teď už se začne mluvit fakt s celou vážností o tom, že nejsou peníze, protože takhle, ono ten náš zdravotnický systém bude procházet obrovskou transformaci, nejdřív se o tom bude jako hodně mluvit, pak se bude řešit, že je hodně nemocnic, hodně něčeho, pak zase málo něčeho, že chybí peníze, že je potřeba něco navýšit, zase nějaké dávky nebo něco takového, to se bude se také řešit. Vlastně lidé, kteří stojí v čele toho zdravotnictví, to bude jako téma. Teď možná už se to tak jakože nakousne, ale hlavně rok 2025 a rok 2026. Takže já se s vámi loučím, to je ten prosinec. No a zítra je úterý, 19 hodin, velký magický rituál na novoluní ve Střelci a ve 20 hodin potom vysílání pro veřejnost, kdy si popíšeme ty aspekty, popíšeme si to novoluní ve Střelci. A ještě jednou připomínám, magická místnost sebecoaching se otvírá co 14 dní, takže příští týden. A budete překvapení, co jsem si pro vás připravovala, s jakou bohyní budeme pracovat a jaký rituálek vám ukážu, že si můžete dělat. Takže víte, proč jsem otevřela tu magickou místnost sebecoaching? To vám ještě jako vysvětlím. Je to z toho důvodu, že já, jak dělám ten sebecoaching, tak já se hodně opírám o ty astrologické aspekty, které na nás působí. A někteří lidé, protože ono je to všechno o těch aspektech, ale někteří lidé to berou hodně astrologicky a kdybych do toho začala vnášet nějakou formu magie, tak by je to mohlo jakože znejistit. Takže ta magická místnost sebecoaching je pro ty lidi, kteří jsou ochotni přijmout, že mohou magii a astrologii spojit podle toho, jaké na nás působí astrologické aspekty, tak se můžeme podílet na, protože ty magické rituály, které my děláme vlastně každé druhé úterý, tak ty jsou spojeny vždycky s daným novoluním a úplňkem a mají sebekoučovací charakter, že jdeme ke svému vnitřnímu zdroji a pracujeme astrologii jako cesta k osobnímu růstu. Ale potom jsou věci mezi nebem a zemí a od toho je otevřená ta magická místnost, takže ten, kdo má zájem, tak a kdo se mnou teda dělá samozřejmě sebecoaching, no tak tam budeme probírat ty magické záležitosti. Ale rozumně, všechno rozumně, však mě znáte, ne? Tak jo, takže hezké pondělí a čau zítra. Loučím se s vámi na TikToku, loučím se s vámi na Facebooku, na jednom YouTube kanále, na druhém YouTube kanále. Mějte se krásně. Tak, končit. Jo, počkejte, to vypínání, toho je hodně vždycky.